Dobrý večer, já vás vítám na další 14. cyklu Akademie volného času a zároveň je březen, který je určen čtenářům, jako březen mezi čtenáři, ale to je 6. ročník už do tohoto cyklu. A nyní bych už ráda přivítala našeho nového přednášejícího, pana profesora Holáska z Ústeckého gymnázia. Těšíme se na jeho přednášku a dávám vám slovo. Je to pro vás hezké, že se sem přišli dobrovolně, zatímco mnozí ve škole dělají všechno pro to, aby nemuseli sedět v těch lavicích taky dobrovolně. Krásné dámy, ctihodní pánové, vážená učená společnosti, je to od knihovny divné rozhodnutí zvát si sem gymnaziální pedagogy nebo pedagogy vůbec. Před měsícem Hynek z Kořepa, ale to je alespoň doktor přírodních věd. Já jsem tady byl uveden jako profesor, ale to samozřejmě je jenom středoškolská taková maloměstská titulatura. Reálně jsem magister, ne, že bych na ty tituly nějak dbal, ale proč zvát Kovaříčka, když můžete pozvat Kováře? Vy jste teda pozvali i Kováře na příští týden, ale mě je trošku až nechci říct trapné, ale neúplně příjemné, že tady před vás předstupuju v pozici nějakého odborníka, který vám má něco sdělovat a přitom který gymnáziální profesor nebo který učitel vůbec je dnes na něco odborníkem, pokud to nedělá ve svém volném čase jako velkého koníčka. Roli učitele je mít ovšem jakési tušení, jakousi představu, jakousi demoverzi, která se předestře, tak jako ji předstírají učebnice. A kdokoliv přičichl k jakémukoliv oboru pořádně, tak ví, jaký rozdíl je mezi tím, jak to se v tom oboru pracuje a co říká ta učebnice, natož jak to přednese ten kantor, který ty učebnice nerozumí, natož jak to pochopí ty děti. Tak proč teda učitel? No, napadlo mě jedno zdůvodnění. Učitel alespoň ví, co všechno lze o věci nevědět. Ví, jakých nepochopení se často dočká, ví, jaké je asi obecné povědomí o té věci, pokud to člověk nestuduje. Čili, bez urážky, já tady předpokládám, že o tématu, o kterém budeme mluvit, totiž o vývoji české krajiny, měřítku asi posledních 10 000 let, nic moc nevíte. Trošku čáru přes rozpočet mě udělal Hynek, když mě oznámil, že se na mě přijde podívat, protože zrovna tohle to je téma, kterým já sice něco vím, proto to tady říkám, ale alespoň předpokládám, že Hynek o něm ví víc a ví to víc z první ruky, protože se při své práci třeba pro ochranu přírody pro státní správu v různých institucích prostě setkal přímo s těmi výzkumníky víc než já. Ale nevadí. Budu předpokládat, že vy ostatní nejste tak extra přírodovědecky vzdělaní. Pokud ano, tak je to vaše smůla a budete se tady hodinu a půl nudit. Ještě na úvod. Já jsem už mnoha úvodů. Předpokládám, že většinu času zabiju něčím jako filmem o filmu, že budu říkat, jak toho všechno vznikalo a pak se nedostanu k vlastní přednášce. Když jsem byl v září osloven, čehož si moc vážím, že bych tady, nebo prostě na podzim, že bych tady mohl něco přednášet, tak jsem navrhl radostně spoustu témat, kterými se zabývám. Témat typu stvoření světa a přirozenost člověka a poslední soud a nejistota jakéhokoliv poznávání a prostě taková sama běžná kosmická témata, až jsem se dozvěděl, že to má být regionální. No dobře, tak jsem teda zvolil jisté téma, které tak nějak regionální je. Omlouvám se, že to nechci nic tady. Já to nechci. Zmačknout, tohle mě škola nehlásí. Odložíme to. A co teď? Snad ne? Ne. Něco? Tak to zmizelo. Nebude to až tak úplně regionální, nebude se to týkat víc východních Čech než jiných oblastí Čech. Zrovna na
nějaká zvláštní naleziště toho, o čem budeme mluvit, nejsou východní Čechy nijak hojné, nijak nevynikají, ale snad to tolik nevadí. Té věci, že předpokládám, že o tom tématu nikdo moc neví. Já jsem zjistil, že taková věc jako vývoj krajiny se ve škole nikde neučí a snad ani nemá učit. Nejdřív jsem to zjistil sám na sobě, protože jsem prodělal gympl, šel jsem na vysokou školu, tam jsem se dostal na přednášky o Jana Ložka, o kterém tady za chvilku budu mluvit, a společně se spolužáky jsme si tam říkali, jak to, že nám nikdo nic takového neříkal, jak to, že to nikdo nebylo v učebnici. Nebylo. A jak jsem zjistil, není to v učebnici ani teď. My biologové to neučíme, ale v semináři jen dobrovolně. Dozvěděl jsem se, že v zeměpise se to příliš nebo skoro vůbec neučí, v dějepise se to snad neučí. Nedovedu si představit důvod toho, snad prostě ten, že tato tematika nějak zatím čeká na svého popularizátora. Dejme tomu, že jakousi starší představu o vývoji krajiny známe díky spisovatelům typu Eduard Storch, Louce Langu si představí každý, ale nějaké ty představy, které se formovaly v posledních desetiletích na svého Štorcha a na svého autora nějakých seriálů televizních, které by to spopularizovaly, teprve čekají. Tohle je jenom úvodní obrázek. Já vlastně o době ledové mluvit nebudu, já budu mluvit o tom, co se stalo potom. Nicméně je to obrázek, který rámuje moji přednášku a je to představa, je to věc, která rámuje i vlastně lidskou civilizaci, tu dobu, ve které žijeme, a to, jak budu ukazovat víceméně z obou stran. Ale než přejdeme k té věci, tak materiál, metoda, literatura a podobně. Já už jsem tady říkal, že to v první řadě znám od Vojena Ložka. Vojen Ložek je nestor české, teď nevím čeho, biologie, geologie, klimatologie, prostě nějaké té interdisciplinární přírodní vědy. Loni se dožil v nádherných 90 let, je to člověk nesmírně činorodý, pořád ještě přednáší, píše, bylo mu věnováno jedno z čísel smíru, pokud vesmír čtete, a ten pan Ložek napsal knihu Příroda ve čtvrtohorách, která ovlivnila generace lidí. Ano, jedna z věcí, kterou jsem neudělal před touto přednáškou, je, že jsem nedošel do Ústecké knihovny a neprošel jsem si regály a neprošel jsem si katalog a regály vzadu. Jinak bych třeba zjistil, že knihy, které já nemám, tak někdo má. Na vysoké škole jsem tou knihou listoval, teď ji nemám. Ale to je jedno, vy byste ji stejně nečetli, ona je složitá a nestravitelná. Nicméně, když potom slyšíte, jak ten člověk o tom vypráví, tak vám to ožívá před očima. No a on nejenom, že to téma uchopil, sepsal, spopularizoval mezi lidmi, kteří ho znají, ale zejména taky vůbec mnoho nálezů rukama, nohama, prostě vykopal, uspořádal, utřídil, vyhodnotil. To je člověk, který má za sebou obrovské množství práce. Jinak, jo, já tady můžu poslat kolovat jeho sborník takových textů, Zrcadlo minulosti, sborník textů, které vyšly v časopise Živa. Opět, není to bůhví jak čtivé, ale můžete si o tom udělat představu, čímže se vlastně ten člověk zabývá. Je to podobně čtivé jako pro filatelistu katalog známek,
pro kaktusáře katalog semen kaktusů. Prostě kdo ví, o co jde, tak to čte rád, ale jako, pokud vás to neuchvátí, tak doufám, že vás to neodradí od celého toho oboru. Nechám to kolovat. Pak to prosím vás vracejte se dopředu, aby to neskončilo někde v regálech téhle knihovny. Druhý člověk, od koho to téma nějak znám, je Petr Pokorný, což je můj spolužák z vysoké školy, nebo teda o rok jinde, ale to je jedno. Potkávali jsme se v terénu a na přednáškách a ten se tomu věnuje profesionálně a napsal knihu, kterou doporučuji velmi, ne třeba asi ve všech pasážích, ale sem tam zalistovat a sem tam se začíst knihu Neklidné časy, která se dost kryje s tématem té přednášky, akorát, že všechno to, co tady já dneska neřeknu, tak Petr Pokorný napsal jsem do téhle knihy. No, tohle je člověk, který se sem tam v médiích objeví, botanik Jiří Sávlo, kterého, kdybych měl jmenovat několik lidí, který mě nejvíc ovlivnili, tak to je určitě on. Botanik, který se zabývá mimo jiné křovím a vůbec rostlinnými společenství a právě taky různými přesahy krajina a vliv člověka na krajinu a budoucnost krajiny. Já se k němu dostanu v závěru, až budu mluvit o tom, kam spěje naše postindustriální krajina dnes. Ale hlavně tady chci upozornit na knížku, který se vážím ze všech, co tady jsou úplně nejvíc. Napsaný teda kolektiv lidí, ale Sádu Průkopis je tam zcela zjevný. Krajina a revoluce. Tou revolucí se nemyslí ani Velká říjnová, ani Malá listopadová, ale myslí se tím vlastně jakýkoliv děj, kdy třeba i vlivem člověka dojde k nějakému výraznému převrácení, zvrácení, obratu v dosavadním vývoji, v tomto případě krajiny. A to už je knížka pěkná i jako beletrie, vědec by to neoznačil za vědu, romanopisec by to neoznačil za beletrii, ale to už je knížka, dejme tomu literárně pěkná, literárně moc zajímavá. Tohle určitě doporučuji. No a když se řekne krajina, tak se ozve Václav Cílek, toho znáte určitě z televize, poslední dobou je všude, řekl bych, až předsílkováno. Já se k němu dlouhodobě hlásím, ale poslední dobou už ne, protože oni se k němu taky hlásí různí extrémisté, proti uprchličtí, takže je potřeba říkat s výhradami dneska. Já jsem pro Cílka, ale to neznamená, že jsem pro Okamu. No, to je téma, do kterého se radši pouštět nebudu, i když zase téma migrací a téma změn klimatu prostě souvisí s ním, co já tady budu říkat. Někdy migrujou lesy, někdy migrujou lidi, respektive zároveň. Já jsem to téma nazval vývoj krajiny a Cílek se zabývá hlavně krajinou. Já jinak budu mluvit hlavně o rostlinných společenstvech, což je něco trochu jiného než krajina, ale plus minus to souvisí, takže proč ne? Ještě nechávám kolovat naprostou klasiku. Cílek napsal kníže přes 10, ale naprostá klasika krajiny vnitřní a vnější, to je nebo byl určitě bestseller. Myšmaš, renesanční dílo o všem možném, zdaleka nejenom o vývoji krajiny. Takže to je další věc, která může nechat kolovat. Možná se tam na konci dočkáte, až to lidi budou posílat. Tak, že to byli lidé, od kterých to tak nějak znám, lidé, kteří o tom mluví, kteří to třeba popularizují. Bylo by spousta další, kteří dělají ten základní výzkum a kterým křídím tím, že je tady neuvádí. Tohle co se ještě tak úplně netýká toho,
jádra přednášky, ale je to způsob, jak se k tomu dostat. Tohle to je takzvaná rekonstrukční geobotanická mapa. Rekonstrukční geobotanická mapa ukazuje, jak by vypadala krajina nebýt ovlivnění člověkem, jak v nějaké minulosti říků stovek, možná tisíců let, tak možná i potenciálně v budoucnosti. To je právě metodický problém, jestli to, co rekonstruujeme v minulosti, je zároveň i mapa potenciální vegetace nebo ne. Ale do toho se radši zabředávat tak úplně nebudu. Prostě každá barvička znamená, dejme tomu, nějaký typ lesa, LF bude nějaká bučina, QEčko z QA bude nějaká doubrava určitě, nebo dubohabřina, ne, spíš doubrava AC bude asi nějaká dubohabřina. Na tom celkem nesejde, ale to je teda věc, kterou vytvořili botanici v podstatě na základě toho, co roste v přírodě dnes. To znamená, já jdu do lesa, zjistím, že to je kulturní smrčina a nic původního tam není. To mě nepomůže. Tak jdu do vedlejšího lesa a zjistím, že to je pořád ještě kulturní les, ale jsou tam rostliny, které z nějakého důvodu vyhodnotím jako, že tam už patří. Že tam jsou původní, že tam nejsou jenom poslední 10 nebo 50 let. A ty mě mohou indikovat nějaký ten původní ráz té krajiny. Jo, čili tady už se dostávám k metodě, s jakou se pracuje ti geobotanici, když snímkují a klasifikují společenstva dneska, tak to prostě jenom potom extrapolují tu svoji představu do minulosti, co tam asi bylo původně. Ono to má mimochodem praktické důsledky třeba pro ochranu přírody, protože mnozí zastávají názor, že správné je to, co je původní. To, co je nepůvodní, je špatné a mělo by se to tlumit a hubit, když nejrůznější invazní druhy rostlin nebo živočichů. A naopak to, co je původní, je krásné a má se to chránit. Ne, že ne, já jsem na tom vyrostl, esteticky, emotivně to tak taky cítím, ale základní otázka je, do jaké minulosti se to vracíme. Kde je ten ráj, kde je ta ideální minulá doba mlékem a studím oplývající. Odpověď je nikde. Vždycky byla krajina ve vývoji. A někdo by mohl naivně říct, tak se vrátíme někam jako hodně do minulosti, hodně do pravěku. Ať nežeru 50 tisíc let zpátky, tam to musí být úplně původní. To byly ty panenské lesy člověka vedočené. No tak 50 tisíc let zpátky, to bylo tohle. Teda ne u nás, ale to je ta původní krajina, kterou bychom možná chránit nechtěli u nás dneska. Čili já tady právě nebudu ukazovat takovou statickou představu, jak to někdy bylo ideální, ale představu dynamickou, jak to vždycky bylo v pohybu, jak se to vyvíjelo. Tak a znova teda, jak to můžeme vědět? To vůbec není snadná otázka. Podobá se to kriminalistice, jakému detektivnímu vyšetřování, kde na místě zůstane pár stop, někudy někdo proběhne, kýchne, někoho bodne, zmizí za rohem a co po sobě zanechal. Představte si, že byste dnes měli za úkol jít do krajiny a najít té krajině stopy toho, co tam žilo před dvěma lety. Loňský listí před rokem, to ještě najdeme, ale poznáme, který listí je předloňský. No,
možná ještě, ale už to zapadne do humusu, tak dobře, tak 10 let. Co v krajině rozpoznáme z toho, co tam žilo před 10 lety? Najdeme kostry všech jelenů, kteří uhynuli v lesích a 10 let tam leží? Já osobně bych měl nesmírný problém. Nebo si představte jinou věc, že vám na dnes výsek krajiny nějaký 10x10 metrů, 100x100 metrů, 5x5 kilometrů a dostanete za úkol z toho výseku poznat, jak vypadá ta krajina desítky kilometrů kolem. Co tady kolem roste a žije a projevilo se to tady na pár metrech kolem nás. To jsou úkoly, řekněme, obtížné, náročné. To nemůžu dětskám na praktikách zadat, sám bych to nedokázal. Nebo jen velmi zlomkovitě. No a jak rozlišit něco, co bylo 1000 let, 5000 let, 10 000 let, 50 000 let nazpátku? No pár možností je. Tady mám asi tu hlavní, na které se právě ty paleobotanické představy zakládají. Pilová analýza. Palynologie, nauka o pilu. Totiž pilová zena jsou za prvé poměrně odlišná, takže odborník na to koukne a pozná někdy druh, častěji rod, určitě čeleť. Pozná, co by to mohlo být, zvlášť když má představu, co by mohlo očekávat v tom vzorku. No a dál, pilová zena jsou trvanlivá, teda ten jejich povrch je trvanlivý, to je nějaká látka, nevím, nějaký sporopolanin nebo něco takového. A vydrží to, zvláště v vhodných podmínkách. Ty vhodné podmínky jsou anaerobní, to znamená bez kyslíku a kysele. A ideálně je to rašelina nebo nějaké podobné bahno. Čili, co se dělá? Vytipuje se vhodná lokalita, lokalita, kde se bahno v ideálním případě usazovalo 10 000 let. Nebo aspoň nějaké části z toho. Čili nemůžete si říct nějaký mokřad, který vznikl nedávno tím, že tam praskla trubka, to by nám nepomohlo. A udělá se vrt nějakým zařízením, vytáhne se několikametrový sloupec bahna a to se pečlivě zabalí a v laboratoři analyzuje pečlivě mikroskopem a naleznou se tam zejména ta pilová zrna. Ještě jsem neřekl jednu věc, co jsem měl říct u toho pilu, totiž, že pil zejména u větrosprašných rostlin lítá. To znamená, na jednom místě krajiny, konkrétně v tom vrtu, který má průměr, nevím, 5 cm nebo kolik, je pil rostlin z okruhu třeba desítek kilometrů kolem, podle toho, jak letý ten pil byl. Čili ne o všech rostlinách, ale o některých druzích z toho spektra rostlin se takhle dozvíme, že v určité vrstvě byly. Vznikne z toho nějaký palinogram, nějaký pilový diagram, který vypadá na první pohled strašně nehezky. Kdo by se tomu chtěl věnovat, vypadá to jak čarový kód nebo něco takového. Ale tohle je to, proč to dělají, nebo tohle jsou data zpracovaná, takže se potom dají interpretovat. Na svislý ose je nějaký čas. Já nevím, co jsem to sem dal, to jsou náhodně nalezené věci na internetu, takže nevím, co tady mají znamenat ta čísla, ale vím, co znamenají tady 0 až 1045, to budou určitě roky. A tady v těch jednotlivých sloupcích máte jednotlivé rostliny, které se tam mohou objevovat. Pinus je borovice, Picea abies je smrk, abies oba je jedle, betula je bříza, ambus je polše a tak dále. No a tak se vidí, že v určitých letech je tam něčeho hodně a něčeho málo. Například tady je fagus, buk,
hele, najednou někdy obrovská změna nástup buku, který v dané krajině převládal v určitých letech. To nám samozřejmě strašně moc říká o tom, zda byly kolem lesy, lesy jakého složení a podobně. Další věc, které to můžu zeptat, no. Jak se poznají ty roky? Jak se poznají ty roky? No tak, minimálně je tam to datování relativní, to znamená, že předpokládáme, že nám někdo nepřevrstil lokalitu a že to, co bude víc ve spot, je starší. Pak to můžeme srovnávat s jinými obdobnými lokalitami. No a potom radiokarbonová metoda. A ta ještě se dřív používala jinak než dneska, protože se ten děj, na kterým se to zakládá, chová jinak za různýho klimatu, takže nově jsou ještě tzv. Kalibrovaný data, že tam jsou tyhle počty jiný než dřív. Jo, to se právě třeba jako dočtete, že podle některých skončila doba ledová 8300 před Kristem, čili 10300 od teďka, a podle jiných, že to bylo 9,5, čili 11,5 od teďka, jestli dobře počítám takhle z hlavy. Já na tom nejsem odborník, jo? Já tady mluvím z pozice toho, kdo si o tom někde něco přečetl. Nicméně to datování teda někdo umí, předpokládám, že někdo v laboratořích a ti ostatní mu to potom v tom oboru věří. Tohle je druhá možnost, a ta je právě spojená s jménem Vojena Ložka, protože to je mimo jiné malakolog, měkyší schránky, zejména teda plží ulity, protože ty opět vydrží, zejména ve vápnitém prostředí, kyselé by z nich postupně jako bralo ten vápník nějakou neutralizací, teda ten vápenec, ale v vápnatém prostředí se zachovají a opět jsou tvarově pro odborníka dobře rozlišitelné ty schránky, pro nás je to všechno stejný, a mnohé druhy jsou ekologicky typické, jsou to diagnostické druhy pro určité prostředí, čili ten odborník koukne a řekne, aha, v téhle době tady byla step, v téhle době tady byl vlhký listnatý les a podobně. Jsou i další možnosti, zachovávají se nějaký řasy, samozřejmě jsem tam kostry, jsem tam nějaký archeologický nálezy. Jo, velmi významná věc, nevím, jestli o tom hned minule mluvil, ale určitě v souvislosti s krasem by se o tom mohlo mluvit, usazeniny v jeskyních, protože tam je ten vápenec, kde se teda vápenaté kostry, vápenaté schránky zachovají. To je místo, kam si zvířata nosila kořist z celé krajiny, takže tam byly ty zbytky. To je místo, kde vznikaly mocné vrstvy sedimentu. Čili určitě jeskyní výzkum tomu taky přispíval. No, čili to jsou nějaké ty metody, nějaké ty možnosti, jak tohle to víme. Ještě jsem neřekl, co víme. Jo, tady mám ještě ukázku z Praše, nějaká sprašová lokalita. My zrovna nejsme v oblasti, kdyby byla Spraš čestá, ale kdybyste byli v Praze a vyjeli na periferii Prahy nebo někde na jižní Moravě, teď byste Spraš viděli. To je usazenina z doby ledové, čili, no respektive, ono je to usazenina z více do ledových i meziledových. Nějaké ty tmavé pruhy, tady moc nejsou zrovna zřetelné, by mohly právě znamenat černozem, a tedy interglaciál. A to je jedno. Spraš samotná se usazuje v době ledový, kdy vítr fouká, bere jemný prachový částice a usazuje je.
A zase v tom jsou právě měkkější ulity a podobně. Čili z toho se nedozvíme, co bylo v tom postglaciálu, v tom holocénu, těch 10 000 let, co nám bude zajímat, ale mimo jiné tím rozlišíme celý ten cyklus střídání do ledových a meziledových, nebo právě po tom, to, co bylo v té době ledové, protože tady tehdy vegetace taky byla. Tak a teď už k tomu, co se tedy dělo. Ještě jednou začnu tím, čím jsem možná začít úplně měl. Úplně základní dětská představa. Maminko, jak to tady v téhle krajině kolem Ústí vypadalo dřív, když tady ještě nebyli lidi? A v tu chvíli prostě zjistíme, že laik nemá skoro žádnou představu. Maximálně má představu, že tady asi byly nějaký hodně hustý lesy a nějaký hodně divoký zvířata. Prostě taková ta extrapolovaná představa divočí z červený karkulky nebo perníkový chaloupky nebo něčeho takového. Tak, odpověď je, no, jak, kdy. A začneme hodně ze široka. Ještě jednu věc metodickou. Je dobré rozlišovat, na jaké úrovni, v jakém měřítku zrovna mluvíme, jestli v milionech let, tisících letech, v letech, jestli na úrovni planetární, na úrovni střední Evropy, České republiky, východních Čech, okolí Ústí na Torlici a podobně. A má to smysl leckde, jak v našem tématu, o kterém se budeme bavit, tak třeba, když se mě pořád naskakuje, třeba v tom tématu uprchlíků, jo, je něco jiného se bavit o tom, jestli tady je člověk, který potřebuje napít, něco jiného je bavit se o tom, kde jsou klimatické změny a kolik milionů lidí se dá do pohybu. Nemůžete přenášet jedno na druhý. Nemůžete říct, no dám napít jednomu, dám napít 10 000 000. Nebo naopak, je tam sucho, ženou se sem miliony, to nechceme a tím pádem ty jeden chcípni. To prostě znamená směšování měřítek. Čili teď chvíličku budu mluvit v měřítku 100 000 až milionů let. Čtvrtohory se od třetihor liší klimatem. Možná, že z hlediska pozdějších paleontologů za 120 milionů let budou pořád ještě třetihory nebo něco podobného. Konec konců geologicky alpínsko-himalajské vrásnění pořád ještě běží, nebo aspoň doznívá. Ale klimaticky je to najednou rozdíl. Teda třetí hory byly taky klimaticky různý, ale většinou teplejší než to, co známe. I když už ten konec znamená jisté ochlazování a rozkolísání klimatu, no ale potom zhruba před 2 000 000 lety nastoupily slavné doby ledové. Nemám čas tady mluvit o historii toho, jak to člověk objevoval, jak se vynořila představa jedné doby ledové, potom se počítalo, že jich je víc a ten počet postupně narůstal. Dneska je představa okolo 20, já jsem odborník na aktuální čísla, ono je taky otázka, jak to počítat. Protože těch asi 4-5 spočítáte podle murem, podle toho, co zanechal ledovec jednak severský v Německu, jednak alpský, tady máte vlastně severský a kousek alpského ledovce. Ty dobylodoví se nějak jmenují podle řek, ke kterým to. Ta moréna byla ledovcem dovalena, dotlačená. No, ale takových rozeznáme aspoň v Evropě, jak jsem říkal, 4 nebo 5 asi. A jak určit ten zbytek? Jsou na to nějaké metody jako počítání bublin v antarktickém ledu a takové věci, moc se v tom nevyzná. Otázka je, jak se to vlastně stalo? Co bylo tím spouštěcím mechanismem, že vůbec začala nějaká první doba ledová? A
opět mě neberte za slovo, říkám jako správný pedagog nějakou svoji zjednodušenou představu. Asi došlo k souhře celé řady faktorů, které to ovlivnily. Prostě těch mechanismů je víc. Existuje nějaký Milankovičův cyklus, který běží dlouho díl než samotný čtvrtohory, který souvisí s náklonem zemské osy a takovýma věcma. A ten mohl být nějakým faktorem posílen, takže to, co by normálně byly jenom chladnější, teplejší výkyvy, tak najednou byl extra výrazně chladný výkyv. Může to souviset s tou horotvornou činností, s tím vrásněním. Když zvednete Himaláje, tibetskou plošinu, tak to změní proudění větru v oblasti Asie. Najednou třeba se dostane do polární oblasti víc srážek, víc tam chumelí, bílá barva, víc odráží sluneční záření, ochlazuje se o to víc a už máte pozitivní zpětnou vazbu. Nebo může jít o zvýšení mořského dna a změnu vodních proudů, že najednou nějaký teplej mořský proud se nedostává na sever. Vůbec cirkulace mořské vody strašně se změnama klimatu souvisí. To by bylo na samostatnou přednášku, ona by se úplně necítí. Jo a prostě otázka je, co je ten hlavní mechanismus, prostě máte víc tendencí, které vedou k tomu, že by mohla být zima, že by mohla být zima, že by mohla být zima. Pak se to sečte a máte z toho dobu ledovou. No a já už jsem tady říkal, že se postupně střídaly doby ledové a meziledové glaciály a interglaciály. V počátku to možná kopírovalo ten Milankovičův cyklus těch 40 000 let, ale později to vypadalo tak, že doba ledová je výrazně delší. V průměru možná 100 000 let, ale odchylky samozřejmě jsou. A zatímco doba meziledová, ten interglaciál kratší, možná 20 000 let a zase třeba i míň, to znamená, že ve čtvrtohorách většinu času byla doba ledová. Co to znamenalo pro celoplanetární klima, pro biosféru? No v podstatě to, že se vždycky v době ledové všechny ty jednotlivé biomy, ty jednotlivé pásy smrskly k rovníku. To, co je roztažený normálně takhle, tak se takhle smrsklo. To znamená, že někde odsud sem k rovníku se muselo odehrát všechno to, co se jinak odehrává na mnohem, mnohem větší vzdálenosti. Ne, že by některá společenstva, některé ty kraje úplně zmizely, ale třeba tropické deštní lesy byly výrazně, výrazně menší. No. Tadyhle už vidíte Evropu a poslední, předpokládám aspoň, že poslední glaciál, nazývaný Biselský nebo v té alpské oblasti Würmský. A už se budeme bavit o tom, jak krajina vypadala a co se s ní dělo. Tak. Na severu byl pevninský ledovec. Další pohoří měly svoje ledovce, samozřejmě největší Alpy. U nás v České republice ledovec nebyl. To, který glaciál, na kterou část severního území zasáhl, taky pořádně jednak neumím a jednak o tom mluvit nechci, jenom teda, někdo si myslí, že doby ledový, tady byl ledovec. Tady nebyl ledovec, tady bylo něco, čemu se dá říkat mrazová step nebo sprašová step. Otázka je, k čemu to přirovnat. Někdo by řekl, no tak to je jasný, tak jako polární oblast posuneme dolů, tak co je pod nějakýma severskýma ledovcema, no tundra. Ale ono to tak nebylo, protože doba ledová znamená nejenom ochlazení, ale alespoň u nás taky sucho.
tundra potřebuje dost vlhko, potřebuje dost srážek. Češi poněkud překvapivě našli krajinu, která podobně vypadá, našli na Sibiři. Někde v oblasti Bajkalu a Altaje v 90. letech, nebo možná i později, tam směřovali čeští přírodovědci na nějaké výpravy a našli oblasti, kde step přechází přímo do severský nebo horský krajiny. My jsme zvyklí, že nejdřív je step, potom je listnatý les, potom je jehličnatý les, potom horský louky. Nejsme zvyklí na to, že tam ten les chybí, že jdete z té relativně teplomilné stepy hned do oblasti nějakých těch alpinských luk. Já jsem to viděl v Turecku, strašně mě to překvapilo, nebyl jsem na to zvyklý, no a oni to našli právě v té Asii. Čili tohle jsou fotky z článku v časopise Živá od Milana Chytrého, brněnského botanika, který, oni tam totiž udělali ověřování, že řekli, hele, tady to vypadá tak, jak by to mohlo vypadat v době ledový. Tak uděláme tady výzkum palynologický, vrtali a zjistili, že skutečně ty pilové diagramy dnešní, z toho, co tam je dnes, se hodně podobají těm pilovým diagramům, nebo tomu pilovému záznamu z té doby ledové od nás. To není teda v tom bahně, to je spíš v té spraši. Ale prostě ten obraz, který získáme tím výzkumem dnes, je podobný tomu obrazu paleobotanickému z dob ledových. Čili doba lovců mamutů, kterou znáte z Eduarda Štorcha, prostě byla v nějaké takovéhle krajině. Byly tam mamuti, srstnatý nosorožci, já nevím, možná bižmoni, jeskyní medvědi, jeskyní lvy. Tyhle zvířata, které už často vyhynuly nebo se aspoň odstěhovaly někam výrazně jinam. Trošičku jiná situace byla na Slovensku, nebo možná u nás někde v některých údolích, ale málo na Slovensku víc, protože jednak Slovensko je už blíž Maďarsku, už tam může být tepleji, a jednak jsou tam chráněnější údolí. A tady právě vidíte, co je dneska na té Sibiři. Že v tom údolí je i v té suché, chladné krajině les. Čili není to tak, že ta krajina by byla úplně, úplně bez lesa, ale nějaká refugia lesa tam byla a odborníci měří, hádají se, sledují, kde všude to bylo a jak moc dosáhlo. Něco jako tundra by se možná taky našlo, ale potom trošku vyšších nadmořských výškách. Ne zas tak moc, protože tam někde úplně v horách už byla jenom mrazová poušť. No a tohle obrázku se zatím nevšímejte, ten je matoucí. Ten se týká něčeho jiného, ale já jsem nenašel to, co jsem chtěl. Vysvětlím. Co se dělo od té doby? Co se dělo od té doby? V podstatě nejdřív změny klimatické a do toho rostoucí vliv člověka. Čili doba ledová skončila, to samo o sobě už je klimatická změna a postupně se oteplovalo a ne současně s tím, ale později přibývalo srážek. Ne ovšem lineárně, je tam, ještě uvidíte, řada výkyvů vlhčích, suších, chladnějších, teplejších. Ale v zásadě ta tendence byla od doby ledové ke krajině teplejší a krajině vlhčí. A do takové krajiny potom migrovaly organismy, respektive migrovala celá společenstva. Jiné to bylo
v té severní Evropě, v takové Skandinávii, tam nezbylo z původní přírody nic. Nic, tam prostě, co nechal ledovec pod sebou, jako skály. Ten ledovec měl mocnost obrovskou, přes kilometr, jo? Představte si zaledněnou Antarktidu, to nebylo jako, že tam bylo 2 metry sněhu. Tam z toho, z minulého interglaciálu nezbylo nic, čili když se procházíte nádhernou přírodou skandinávských národních parků, tak, a říkáte si, tohle tady je odjakživa, od nepaměti. Ne. To je pár tisíc let starý a muselo to tam namigrovat z teplejší krají. No a u nás teda něco bylo, nezačínali jsme na holým kameni, začínali jsme místek s určitou vegetací. Ano, něco u nás i zbylo z těch dopledových, to jsou ty slavné glaciární relikty, dojděte si třeba na hřebeny Krkonoš, a nějaký glaciální relikty tam jsou. Ta krajina podobná tundře. No ale většina věcí k nám namigrovala. Tohle ten obrázek ukazuje něco jiného, totiž migraci člověka, a to v době ledové, ne po době ledové. Já jsem prostě v rychlosti na Google nenašel něco lepšího, ale to nevadí. Předvádí to věc, o které chci mluvit, totiž kudy. Kudy a odkud to k nám migrovalo. A ono je to složitý. Jako, sice je hezké, že Evropa je členitá, to je dobrý, když tam chceme jezdit na výlety. Ale je to nepěkné vzhledem k tomu, že to vede k poměrné chudobě naší přírody. Když srovnáte to, co je v naší zeměpisné šířce ve východní Asii, nějaká Korea nebo co, a v Severní Americe, tak tam je to nesrovnatelně bohatší, zejména ta Asie. U nás, když přijdete do lesa, i do přirozeného lesa, tak je tam pár druhů stromů. Všechny druhy našich stromů bych asi, kdyby mě někdo zaplatil několik pich, dovedl vyjmenovat. To není tak náročné. Když to třeba ty lesy východní Asie jsou už druhově mnohem bohatší, a to mluvím jenom o stromech, a samozřejmě byliny a bezobratlí a další. Proč to je? No, za prvé, odkud to k nám mělo namigrovat? No, přes Středozemní moře poměrně blbě. Čili migrovalo tak k nám to, co přežilo někde v jižní Evropě. A teď si představte, každý glaciál to zatlačí, v jižní Evropě něco zbude v nějakých útočištích. V interglaciálu se to šíří na sever a znova, a znova. No a není divu, že přitom něco vyhyne. A jestli těch cyklů bylo takhle 20, tak to máte 20 událostí nějakého vyhynutí. Jasně, na samé potom v oddělených populacích probíhá evoluce, ale ten hlavní faktor je, prostě, že tady není obrovský rezervoár, odkud by se něco šířilo na sever. No a druhá věc je, kudy z té jižní Evropy na sever. Oni tam jsou hory, zejména teda Alpy, ale i další. Pyreneje, Karpaty. A to je migrační překážka. Taková hlavní migrační cesta, a už jsme zase u mých oblíbených uprchlíků, je prostě cesta balkánská. Když tady nějaký ty hory překonáte, tak tady máte rozsáhlou nížinu, kudy to najednou na sever jde dobře. Druhá cesta potom by byla naopak západní. To zase naši krajinu celkem obohacuje, protože to znamená, že se u nás střetávají dva elementy. Východní a západní. Prostě Morava, západní Čechy jsou od sebe, já nevím, půl dne jízdy vlakem, nevím kolik autem, tak možná ještě míň, ale pokud jde o složení, tak řada těch takzvaně subatlantských druhů je prostě jenom na západě, naopak řada nějakých těch druhů, nevím, submediteránních, nebo jak by se tomu říkalo, těch, co namigrovali přes dnešní Maďarsko,
je zase jenom na té Moravě a dál to nedošlo. Samozřejmě potom můžete sledovat migrace na lokálnějších úrovních, sledovat, do kterého konkrétního údolí kdo migroval, kam nedomigroval, to je zase ta věc měřítka. Za týden profesor Kovář tady bude určitě mluvit o tom, jaký význam pro migrace v minulosti a dnes má konkrétně tuto říční údolí, tahle Třebovská brána. To se potom týká hlavně už krajiny zalesněné, kdy na sebe i na jich máte lesnatý hory a tady podle řeky se může migrovat. To už je trošku jiný téma. No, čili v podstatě je to jako z Tolkiena velké vyprávění o tom, jak lesy chodili Evropou. Oni chodili postupně různé a tomu se chci v další části věnovat. Tak tadyhle už máme v podstatě to hlavní, ono to teda není moc přehledné pro člověka, který to vidí poprvé. Možná se tam ještě další tabulku, a ta byla česky, jo. Tak tady další tabulka, to je česky, to je možná lepší, je to obdobné. Co mě teď bude zajímat, je tenhle ten sloupec. To by mě zajímalo, kdo z vás před touhletou přednáškou někdy slyšel slova jako Dryas, Boreal, Epiatlantik? Nikdo. To je právě to, že jsem říkal, že tohle téma se prostě nedostalo do učebnic. Prostě každá ta doba, určená hlavně klimaticky, má nějaký svůj název. Až se mi to doba ledová, zhruba do těch 10 000 let, ode dneška. Čili tady ty dryasy, pojmenovaný podle krásné horské rostliny, dryátky osmiplátečné, to jsou vlastně chladné období, takový jako zima o sobě ještě dává vědět, doba ledová o sobě ještě dává vědět, ještě na nás na zimě dýchla. No a tohle potom už je ten takzvaný holocén, ten optimisticky řešeno postglaciál, méně optimisticky řešeno interglaciál, k tomu se chci dopracovat na konci. No a každé té klimatické krajině lze právě na základě pilové analýzy mětějších ulic a podobně přiřadit krajině, každému tomu období lze přiřadit určitou krajinu. Čili nějaká první fáze by byla, dejme tomu, lesostepní, jo, na konci té doby ledový, tady vidíte parkovitá tajga, borovice lesní, bříza, osika, olše, takový ty nenáročný dřeviny, který mimochodem osídlují nově i dnešní krajinu, pokud ji necháte ležet ledem. Nějaký ty výsypky v důlní oblasti, jo, když přijedete někam na Mostecko, tak si můžete udělat představu o takový ty krajině doznívající doby ledový. Je tady zmíněná expanze lísky, to je moc hezký. Tam je otázka, já jsem říkal, že teprve postupně bude vliv člověka. Jasně, ale ono už tady byl člověk, i předtím době ledový byl člověk, i tam je nějaký vliv. To je otázka, co bylo dřív. Líska nebo jedlící lísky, slepice nebo vejce. Šli lidi tam, kde rostlo hodně lísky, nebo rostla líska hodně tam, kde si ji lidi sázeli. Asi to šlo prostě opravdu ruku v ruce tam, kde šel ten mezolitický sběrač, který se rád žil oříškama, tak tam si sebou tu lísku bral. Aha, teď jsem si vzpomněl, a teď už se dostanu do zacyklení a zpětných odboček, jak je mým zvykem, už jsem si vzpomněl, co jsem neřekl u metody. Když jsem mluvil o té pilové analýze, jsem tam
jsou takové kuriozity, které nemůžu vynechat. Který znám právě od Pokorného, případně od Sádla. Jedna kuriozita. Na hoře Vladař v západních Čechách probíhá archeologický a paleobotanický výzkum. A zřejmě se tam kdysi stalo, že na dno nějaký nádrže vyhrabaný tam do země, už nevím z jakého důvodu, jestli jinka na horu nebo nějaký metalurgický snahy, já už nevím, dopadl s prominutím koňský koblížek. No takových koňských koblížků tady v té krajině bylo zejména před 100 lety, dneska už máme koně pod kapotou. A nikdo z toho nic nevyvozuje, ale z toho jediného koblížku, co tam zapadl a v anaerobním prostředí se uchoval, je možno určit, co tehdy dostalo na loukách. Protože tam najednou jsou pozůstatky mnoha a mnoha trav, toho, co ten kůň pásil, jak šel postupně takhle do toho kopce. A jiný takový kuriozní příklad, už nevím kde, v nějakém hrobě dostal ten zemřelý sebou nějaké koláčky s medem. Jako pokrm do hrobu. No, a co je v medu? Pilová zrna rostlin právě opilovaných hmyzem, čili ne těch větrostrašných, které jsou v každém tom běžném pilovém profilu, ale na jednou jiný spektrum, čili zase malinká věc, kterou by kde kdo přešel, a když to proskoumáte mikroskopem, tak to je najednou celá krajina malá. Tak, ale to jsem odbočil, přivedla mě na to tady ta líska. No a někdy v tom, zhruba kolem toho boreálu, přichází zejména dub a další dřeviny a ta lesostepní krajina se postupně zahušťuje. Kromě dubů to jsou ještě, já nevím, ťavor, jilm, jasán, lípa, takovýhle dřeviny. A postupně zvířata ubývají ty druhy stepní, kde jsou ty časy, kdy u nás běhaly divoký koně. Teď se teprve vysazují zpátky. A postupně přibývá druhů té krajiny lesní, čili to, co už znáte z té červené karpůky. Děti jde sem na násrok. Na jelena se smolíčkem, pacholíčkem. No. Takový vrchol potom znamená Atlantik a nebýt člověka, zatím vynechávám tohleto, nebýt člověka, tak by v tom Atlantiku zalesnění dosáhlo vrcholu, v horách by byly lesy zhruba o 200 metrů níž než dneska, teda tam hraje roli vrcholový fenomén, takže ne tak úplně, ale prostě všechno by to bylo výš dnes. Dnes tady, co stojíme, by byly lesy teplomilnější, hlavně teda nějaký ty doubravy, a postupně nastupuje nejdřív buk, už tadyhle později než v tom Atlantiku, a někdy tady není vyznačený, někdy v téhle době taky habr, ten přišel ještě později a staly se dominantními dřevinami, které mnohde ten původní dub vytlačili. Já tam někde právě možná doubravy mám, ano. Nevím, jestli si všichni představíte doubravu, dubový les, protože to, co je kolem Ústí, prostě doubravy nejsou a nebyly v nedávné době, tady už jsou přirozeny nějaký ty havřeny mučiny, ale to, co vidíte kolem Ústí, jsou samozřejmě kulturní smučiny. Čili za nějakým dubovým lesem musíte někam do středních Čech, na jižnější Moravu a podobně. Může to být les poměrně světlý, s travním a bylinným podrostem, něco úplně jiného, než kam chodíme na houby. Tak takhle možná vypadala ta naše krajina, než tam přišel ten pravotec Čech. No, ne, to jsou ani běžně něco jiného. Někdy to může být docela hezký, jo, když se řekne historie krajiny, ve který roční době si ji představujete.
Já v něčem takovým neurčitým úplně, a my si to můžeme představovat na jaře, všechno rozkvětlý, nebo na podzim, nádherně zbarvený. To je mimochodem fotka z Národního parku Povíjí, kde je krajina poměrně jako právě zachovala, blízká těm přirozeným společenstvům. A takhle teda ta krajina mohla opravdu po tisíce let vypadat. No, moment, to jsme nejde. Ještě nechci. No a od těch dob do dneška by se, nebýt člověka, nic zvláštního nestalo, jenom to zase všechno někdy od toho Atlantiku kleslo trochu níž. A tím pádem nějaká ta potenciální vegetace, co by tady bylo, kdybychom vliv člověka odfiltrovali, tak představa je, že by to byly ty takzvané klimaxy, čili klimaticky určená velkoplošná lesní společenstva. Prostě, když zrovna není doba ledová, tak česká krajina je přirozeně víceméně zalesněná, lesnatá. Říkám víceméně, protože otázka primárního bezlesí, takzvaná stepní otázka, je pro botaniky strašně důležitá. Ale možná se k ní ještě dostanu, anebo když ne, tak té představě lesů to zase nehraje takovou roli. No a tady do toho vidíte, že do toho vstupuje člověk. Tady máte to, co určitě znáte z dějepisu, paleolit je starší doba kamenná, mezolit střední, neolit mladší doba kamenná, doba bronzová, železná, a to už jsme v našich dějinách. Takže, jak to vypadalo v tom mezolitu? No, to jsou lidé ještě nezemědělští, čili sběrači a lovci. Tím pádem krajinu výrazně nepodlesňují, ale krajinou procházejí postupně hůř a hůř, jak se ta krajina zatahuje a stává se jí prostupná jak pro stáda zvěře, tak pro tlupy lidí. Stahují se k velkým řekám, tam je obživa, tam se můžou orientovat, že nezabloudí. No a do toho nastupuje ta takzvaná neolitická revoluce. Tady vidíte, první zemědělci přetvářejí krajinu. U nás samozřejmě zemědělství vynalezeno nebylo, to přišlo z těch velkých kultů Orientu, kde bylo všechno výrazně dřív než u nás. Tam někde, kam dneska nechceme jet, protože se toho bojíme, že to jsou divné země, Perzie a tam kolem, tam probíhala domestikace zvířat, tam vznikaly kulturní plodiny, čili obilí. No ale šířilo se to i k nám. Otázka pro archeology je, jak, do jaké míry to bylo přinášeno jinými etniky, čili přišli jiní a dělali to po svém zemědělsky, a do jaké míry to původní obyvatelstvo tady, nebo už kdekoliv, přebíralo. A co to znamenalo? Znamenalo to výrazný odlesnění krajiny. Zejména teda v některých částech ta takzvaná malá ekuména, jo, velká ekuména je ta středomořská, a u nás taková ta malá ekuména, to je plus minus Polabí, velmi, velmi zhruba řečeno. Čili víc severní půlka Čech než ta jižní, víc nížiny než hory. Ono to souvisí jak s tím, že v nížině je teplo, tak s tím, že ta půda se nějakými primitivními nástroji obdělává s nás, než ta kamenitá jílovitá půda tady v horách. Takže odlesňovali. Otázka je jak. Někde v tom Sárlovi je to velmi poeticky napsáno, jakože běžná představa, půjdeme a pokácíme, je dost špatná, protože jsme v době kamenné a zkuste kácet les sekerou mlatem. Nadřete se. No ale oni jsou další možnosti. Les se dá vypálit. Když tím mimochodem zmazování toho lesa. Zmazování můžete taky
zabránit pastou lese. Postupně les prostě vypásat, staré stromy padnou, nový už se neobnoví. Můžete osekávat větve ze stromů, jako krmení pro dobytek. Můžete stromy odlíkovávat, nedělejte to, dneska jsou stromy trošku zácný, ne tak úplně. Jo, ale prostě přejít takhle nožem oběd strom do kolečka, přerušíte dráhy líka, on uschne a to už potom spadne samo, to už nemusíte kácet. Čili kombinací všech možných možností ten les, představte si tu doubravu, co tam byla, postupně mizel. Otázka je, jak moc to bylo náhlé, ty starší představy byly opravdu neolitická revoluce. To znamená obrat o 180 stupňů, až do té divočina, najednou kultura, agrokultura. Jo, kultura je to se koléra, pěstovat. My jsme přece kulturní pěstění lidé, tak jako jsou nějaké pěstěné rostliny. A do toho vstoupili další, kteří řekli, ne, ono to tak černobílé nebylo. Toho se právě týká ta stepní otázka, jestli náhodou u nás plošky stepí v těch lesních porostech nezůstávaly a že by je ten neolit jenom zase rozšířil, že by to bezlesí zase expandovalo, ale že by tady zásady bylo vždycky a vždycky tady byla mozaika lesa a nelesa a že to je jenom otázka míry, něco na tom je. Ještě právě Sarlo a kolektiv upozorňují, že ta neolitická revoluce je často záležitostí mytologizace, že k tomu vztahujeme lidské hodnoty, buď to řekneme, že to bylo jednoznačně dobře nebo jednoznačně špatně. Oni tam mají literární příklady na obojí. Jednoznačně dobře. No tady ty divoši, ty mezolitici, zuby si nečistili, podepsat se neuměli, něco takového tady rozhodně nechceme, aby se živili syrovým masem a hořičkama a kořínkama, kdežto pak nastoupili ti kulturní lidé, kteří uměli obdělávat svoji rodnou hroudu a my jsme po nich tu rodnou hroudu zdědili a prostě civilizace. Někteří jiní to berou zcela opačně, že řeknou, no tady to byla ta pravá příroda, ti lidé, kteří žili v souladu s přírodou a tady, no to je civilizace a to je špatně, to je předzvěst všeho budování, já nevím, padlákových sídlišť a splodin z benzínových motorů a prostě moderní doby. Kde pak, honem rychle zpátky do doby hobitu nebo někoho takového. No, ono to pravděpodobně nebylo tak černobílé, jak jsem říkal, mozaika krajinných složek, mozaika společenství, postupně využívaná víc zemědělsky, méně tím sběračkolovským způsobem. Doba bronzová je tím teda ovlivněná, doba bronzová je krajina poměrně bez lesa v té centrální oblasti a hodně ovlivněná pastvou. Slučně řečeno, nemám čas se u toho zdržovat díl. Doba železná přináší ještě jednu novinku a to je kosení. Když máte železo, tak můžete udělat kosu a kosy. A ono mezi pastvinou a kosenou loukou je, pokud jde o druhový složení, docela rozdíl. Zase to má potom aplikace pro ochranařinu třeba, protože je otázka, jestli chceme chránit něco přírodního, v tom případě chráníme nějaké ty stepy, nebo jestli chceme chránit něco, co je dlouhodobě udržováno v symbióze, ve spolužití, v mnoha set letém soužití člověka a přírody, například ty louky. Takže potom z toho jsou takové absurdity, že jsou granty na to, aby když teda ten zemědělec tu louku nepokosí sám, tak aby tam nastoupili brigádníci a pokosili ji a trávu vyhodili, ale louka bude aspoň pokosená. No a to, a já bych měl časově skoro končit, nevím, jak to urychlím, ale aspoň naznačím
něco maličko, o čem by se dalo mluvit, a potom bude mohutný triumfální závěr. Tohleto nezřetelný tadyhle, to je téma na nějakou další přednášku hodinovou, celodenní, semestrovou, čtyřsemestrovou. Prostě dějiny vztahů člověka v krajině v nedávných dobách. Na jednu stranu mě mrzí, že se k tomu nedostanu, ale na druhou stranu už to bylo dlouhé. Naštěstí jsem si na to nepřipravil prezentaci, protože jsem to nestihnul. Říkal jsem si, že budu už improvizovat. Tady je teda až píčovitá připomínka té neolitické revoluce. Vidíte, že už tady děti žnou srpy v neolitu. To je teda divný, tak kdo ví, co to je za obrázek. Nevadí. Tady je připomínka toho, že postupně vzkvétala civilizace lidská. Tohle sice není střední Evropa, tady je nějaký Tallinn, ale vidíte tady město jako ohnisko kultury, budování měst ve středověku, zároveň, ahoj, zase jistý další fáze odlesňování krajiny, úplně nejvíc s raným novověku, bratrů kolem roku 1600, kdy už byly vykáceny i vrcholky Krkonoš. No a přes krajinu Josefa Lady krajinu ovlivněnou výrazně člověkem, velkoplošným zemědělstvím, industrializací a podobně, se dostáváme až do dneška. A já bych tady ještě upozornil, no moment, vlastně dvě věci. Jedna věc, ještě než na něco upozorním, tohle nechci, to chci až potom. Jedna věc, co bude dál, nestojíme náhodou na kolejích, které nikam nevedou, totiž nevedl ten vývoj náhodou k tomu, že veškerá krajina je přetvořená člověkem a není návratu? Odpověď je určitě ne. Už tady vidíte, že příroda má obrovskou sílu a to, co tady pracně nevím kolik set tisíc let v Evropě budujeme, stačilo by málo a zmizí to zase pod tou krajinou. Botanici mají dost slušnou představu, jak funguje takzvaná sukcese. Představte si třeba opuštěný lom, který zarůstá během pár let, já tam možná někde mám fotce, z něj bude krásná romantická krajina. U měst by to trvalo o něco déle, ale ne zase tak moc. Opět Jiří Sádlo má krásnou studii, co bude, až spadne. Myšleno Praha. A odpověď je, no co by bylo, nejdřív smečky divokých koček a psů, ale velmi rychle to zaroste plevelema a liánama a na těch skalních vyvýšeninách, které zbudou z těch zbořených domů, budou sídlit skální druhy ptáků a jinde bude se už ukládat humus a postupně tam vznikne les. To znamená, jo, tady máte zarůstající lom, to znamená, z něčeho takového se dostaneme k něčemu takovému hle a jenom když budete pracně kopat v zemi, zjistíte, že tady ty pahrbky, že to je vlastně bývalá kultura bílého muže. Takže zatím je příroda mocná, to je jedna věc. No a někdo by řekl, druhá věc, kterou považuji za hodně důležitou, někdo by řekl, no že ale my lidé si svoji kulturu držíme a my ten plevel, my ty náletové dřeviny růst nenecháme. A my budeme nadále asfaltovat, betonovat, nic špatného jako proti tomu, jako pro boha, města mají stát, v domech máme bydlet, ne že ne. Ale někdo měl jako představu, že to zvládneme. A právě proti tomu nastupuje představa nové divočiny, kterou hlásí Jiří Sádlo, Petr Pokorný, ale podle nějakých západních autorů, kteří
které oni citují. Zejména to má sádlo v textu s poetickým názvem Neolit skončil, zapomeňte. A nebo Balbunčino znovu nabité panenství. O co jde? Někteří fakt tvrdí, že to, co začalo v tom neolitu, tím, že sem přišlo zemědělství, už skončilo. Ano, ještě potkáte na poli kombajn, ale kolik procent lidí se uživí v zemědělství. A do budoucna to prý nebude lepší. A naopak přibývá krajiny nikoho. Já jsem tam právě předtím měl, jsem chtěl říct, no, už nemáme města, máme suburbie. Tohle je příklad hnusné suburbie, suburbání krajina, nějaký satelitní městečko, kde chodí lidi z umělý hmoty a koukají se na plastový televize, koupou se v plastových bazénech a já nevím co. Ale ona existuje i suburbie opuštěná, chaotická, zarůstající, právě všechny ty skládky, výsypky, kolejiště, periferie měst. A ono dřív, v 19. století, o každou mes se starala nějaká babka nebo děti s husama, s kozou, tam pásly. Dneska přibývá míst, který nikomu nepatří, nikdo se o ně nestará. A oni říkají, že to je celoevropský a celosvětový trend. A že prostě ta krajina zemědělsky ovlivňovaná je věkem minulosti a že my lidé původně zemědělští se zase vrátíme ke svým sběračsko-loveckým kořenům. Vemte si jen, co existuje lidí, kteří chodí na houby a na ryby a běhají po lese a střílejí po sobě nějakýma jakoby střelnýma zbraněma. To se prostě v nás ozývá, jak říká Cílek, ten mezolitik v nás. A ono je to dobře, že se ozývá, protože je to jistá strategie, jak se v takové krajině orientovat a přežít. Čili tohle je hodně silná teze, kdybych měl víc času, tak bych ji ještě rozvinul. Tohle právě ti lidé okolo Jirky Sádla hodně rozvíjejí. A slibovaný, no tak, slibovaný, no, co je? To vidíte aspoň na kapitulaci celý přednášky. Tak. Slibovaný velkolepý závěr. Co je před námi? Co je před námi? No tak to záleží na tom měřítku. Měřítku několika minut je před náma konec téhle přednášky na příjemný večer. V měřítku roku je před náma zřejmě poměrně problematická doba jak vnitro, tak v mezinárodní politice. Kdo ví, jestli nebudou povodně, kdo ví, jestli nebude pokračovat extrémní sucho. Měřítku desítek let určitě budou následovat výrazné klimatické změny, ekonomické změny, změny v dostupnosti surovin, politické změny, náboženské změny, kulturní změny. Tady si hrát ta prognostika je věru těžké. No a opravdu scénář vývoje může být lecjaký, může přijít opravdu větší sucho a může se naše krajina podobat nějaké stepní krajině balkánské, konec konců šakaly už u nás jsou, všechno se to takhle posouvá na severozápad. Můžou u nás být tam lidi, jak už jsem říkal, a někdo by řekl fajn. Takže to vypadá, že se bude oteplovat a to znamená, že doba ledová nebude. Odpověď je, za prvé záleží na měřítku. Oteplovat se může 100 let a doba ledová může přijít za 1000 let. Za 5000 let.
A druhá věc je, že ono to může souviset. Když rozkolísáte to klima, tak paradoxně ty velké změny na jednu stranu můžou potom výsk té změně na druhou stranu. Stačí, aby roztáhly ledovce, oceán se pokryje vrstvičkou chladný sladký vody, ta se nebude výsit se slanou, dostaví se mořský proudy a máte dobu ledovou. To je jeden možný scénář, nejsem odborník, jo, tohle jsem někde zaslechl. Co je ale skoro jisté, je, že doba ledová přijde. Že nejsme v interglaciálu, ale že jsme v postglaciálu, ale že jsme v interglaciálu, v době meziledové. Zatím 20krát přišla, bylo by divný, kdybychom to klima rozkolísali tak, že by nepřišla po 21. Otázka je, kdy a jak rychle. Pokud jde o to kdy, no tak rozhodně už jsme za půlkou. Možná výrazně za půlkou. Jo, ale jestli to bude ten 1000 let nebo 5000 let, to nedokážu říct. A snad nikdo. A druhá věc je, jak rychle. A odpověď je, no možná pár desítek let. Takový menší změny klimatu byly, jak glaciálu, tak v tom holocénu, dvě, o které jsme mluvili, a taková změna i o 10 stupňů může přijít během bratru 70 let. Může. A změna o 10 stupňů je obrovská, neskutečná. Vemte si, co udělá jeden stupeň v průměru. No, představa to není katastrofická, protože to znamená, že naši potomci černovlasí šikmovocí, až to tady koupí Čína, si užijou lyžování. Až tady bude nějaký klima podobný dnešní Skandinávii. Kdo to přežije, tak bude mít dost času se odstěhovat do Afriky, kde budou růst řídky, tak jako teďka u nás. To, co je na úrovni lidského života tragédií, to je v měřítku těch desítek tisíc let obrovským dramatem. Čili končí, jsme mezi dobami ledovými. Před námi je doba ledová. Nějaký prostor ještě na otázky, jestli budeme schopni nějaké položit. Já bych se chtěl zeptat, jaký je váš názor, jak bychom se měli chovat ke krajině? Třeba když je stará zahrada, jsou v ní staré stromy, roste tam nějaký bílý, kopřivy a tak. Tak jestli to máme sekat, řezat staré větve, sázet to, nebo prostě udělat z toho třeba pole, nebo pastvinu, nebo co jako by bylo taky jako dobrý? To mě popisuje moji vlastní zahradu, nejspíš. Ne, tak já nevím. Jasně. Odpověď je, no ale ledacos je možné. Rozhodně jako nechat to být je dlouhodobě špatně, protože zahrada je vytvořena a udržovaná člověkem. Když to necháte být, tak z ní dlouhodobě vaši potomci budou mít tu doubravu, o které jsem mluvil. To by byla možná škoda, jako mít ze zahrady les je něco jako mít z Vyšehradu les. To asi nechceme, les bychom chtěli mít na místě lesa. Čili určitě já bych byl proto to obdělávat, ale obdělávat nějakým tradičním způsobem, to znamená ne travní směsku univerzální, globální, ne cikat cikačkou na golfový trávníček nakrátko každý týden, ale jinak samozřejmě řez stromu je v pořádku, tím ty stromy po staletí byly udržovaný. Čili já z hlediska jaksi citovýho, emotivního, estetického, jak já bych to rád viděl, je, no jak se to dělalo po staletí. Jo, obdělávat raději ručně, ale přehánět se to nemusí, když je kout, ve kterým rostou kopřivy, tak to je taky příroda. Jsou lidi, kteří si speciálně dělají na zahradě třeba hadárium, nechají tam hromadu chrastí, aby v tom byli nějací. Nějaký zvířata, který jiní lidi na zahradě nechtějí.
Když jste mluvil o těch semenech a o tom pilu, no, tak tady křídlatka, když byly povodně, tak tady kolem řeky se hodně vyskytla ta křídlatka. Myslíte křídlatku nebo netýkavku? Ne, křídlatku, to je rostlina. Já vím, ale podle řeky je spíš netýkavka, ne? No, ty netýkavky taky. Jsou taky podél ty řeky. Takhle. No. A nebo třeba na Karlovarsku zase ten bolševník. Ano. Jak se to tam rozmnožilo? No, to nesouvisí primárně s povodněma, i když povodeň patří těm faktorům, který to šířejí, ale to je věc invazí, o který by se dalo mluvit dlouho. Zase se tím mimo jiné zabývá hodně Jiří Sádlo. Včera jsem koukal, že na YouTube dali nějakou jeho přednášku na tohle téma. No, je to podobný jako s tím neolitem. Můžeme to vidět jako hrozbu nebo jako obohacení. To znamená, oni ty invazní druhy se chovají agresivně. Snižují nám druhový bohatství, jsou třeba esteticky nehezký. Takže někdo dřív do parku vysazoval někde z Kavkazu ten bolševník velkolepý, dneska toho lituje. To samý tak příkladka byla asi parková rostlina, netýkavka, nevím, jestli je z nějaký botanický zahrady nebo odkud. Ta je někde z toho Altaje, tak ta netýkavka žláznatá, ne, malokvětá, mluvám se, žláznatá nevím odkud, nejde blíž. Ale to je jedno. To samý zvířata, plzáci, španělský plzáci. Ale ona, každá invaze je vlna, která má svůj vrchol a potom umine, ono si to sedne a právě tahle přednáška byla v podstatě o tom, že všechno u nás někdy bylo invazní. Všechno k nám někdy přišlo, jde jenom o to, s jak ničím účinkem, jak si to zapadlo do té krajiny. A on právě, ten Sádlo a podobný v souvislosti s tou novou divočinou, říká, to je obohacení, nechte to být skládka plná plevele, no nerekultivujte to, nechte tam, ať si tam chodí hrát děti, ať tam jezdí teenageři na čtyřkolkách, a chce to svůj vývoj, když tomu dáte desítky let, třeba tam vznikne něco nového. Je to taková krajina popelka, krajina, od které nevíme, co čekat. Jo, takže to, co se týká těch druhů jednotlivých, může to být dobrý. Ano, někde je potřeba to hubit, to záleží na tom, jak je to ničivý. To bych nechal příslušným úřadům teda. Já osobně mám intuitivně sklon všechno postaru, všechno nový hubit. Žádnou invazní rostlinu tady nechci. Ta estetika těch dálničních násků se mě rozhodně nelíbí, ale je to možná předem prohraný boj ve jménu nějakého ideálu, který je falešný. Když to se zmínil o těch plzácích, no, těch plzácích, no, tak jako nechat je být, to se mně nezdá, protože všechno mě sužilo. Tak jestli znáte něco, jasně, bylo, jasně, ale teď jsem mluvil na úrovni, dejme tomu, České republiky. Jo, chceme v České republice křídlatku. Jestli ne, vydáme úřední přípis hubit, hubit třeba i vyhubíme. Podobný přípis v České republice plzáky nechceme. To je marný prohraný boj, jako DDT sypat z letadel nebudeme. Samozřejmě, že na úrovni zahrady nebo na úrovni záhonu mě plzáci vadí a nechci tam ani jednoho a budu to hubit, ano. No, my to sbíráme a jak si... My jsme si pořídili indický běžce a doufáme, že letošní rok bude výrazně jiný než loňský. Takový ty kachny, co to žilo, doufám. Saláznáme se, že jo. To už je riziko podnikání. Jo, ale jinak dlouhodobě, no, až se ty plzáky najdou jejich paraziti, až se se rozšíří za nima z toho Španělska nebo odku, a jejich choroby, jejich epidemie, prostě to je nepřirozený stav nějaký vysoký populační hustoty, to se určitě dlouhodobě zreguluje s nějakým zpětnou a zadním mechanismem, ale otázka je, za kolik desítek let. Tak určitě vás ještě pozveme na tu současnost. Ještě uděláme další přednášku, když se vám budeme moc počítat. A
Já to tady nechci vůbec utnout, takže jestli dotazy ještě pokračujete. Já jsem možná půl minuty jedno literární upozornění. Vidíte, že jsem nepostal všechno, co tady mám. Tak ještě upozorňuji, že existuje biologická olympiáda. Existují její stránky www.biologickaolympiada.cz, nebo si snadno vygooglíte biologickou olympiádu. Každý rok vzniká takováto zhruba 100-stránková brožura, kterou by lidi, kteří to dělají, měli přečíst. A většina těch brožur je na stránkách biologické olympiády v PDF-ku ke stažení. A jsou minimálně 4 ročníky olympiády, ochrana přírody, země ve službách člověka, biogeografie, ještě cosi, kde jsou kapitoly, které se týkají tohohle, to, co jsem vám říkal, znám hlavně z těchto brožur. Takže to i mnoho jiného, v podstatě to nejlepší, co je u nás snadno z biologie ke čtení, je materiály biologické olympiády. Můžu já jednou vyměnil, já spíš osobně vyhluznu, vy jste se zmínil o své zahradě. To máte zahradu jako ovocnou? A nebo i zeleninu pěstujete? Jste příznivec permakultury? Teoreticky oboje. My máme poměrně velký sad, protože jsme daleko za městem. Máme zahradu asi 1000 metrů, máme tam starý jabloně, o který se neumíme starat. Ano, máme tam záhony, kde by něco vyrostlo, kdyby nebyli plzáci. A podobně. Naši zahradou se nechlubím. Nicméně je ve stavu trvale udržitelném, to znamená, nepřevažují tam dřeviny z náletu. Ale jako jo, ptám se na tu permakulturu, jo? Takže to je tak asi nějak to, anebo to nemá vůbec, to nezařazuje. Permakultura je obrovský téma a moje žena ji má strašně ráda a věděla by o tom víc než já a trochu se o to pokouší, nicméně bez výrazného výsledku zatím, jo? Dejme tomu, že naše zahrada je kompromisem mezi permakulturou a snahou něco obdělávat. Tady bych žvanil o permakultuře. Jako je to věcně sympatická, ale nemám to načtený. Co to je permakultura? Těším se, že se uvidíme příští týden, komu z vás to vyjde, tak přijďte, bude to asi zajímavé, na pana profesora Kováře. A jinak přednáška zase natáčena, takže ji najdete k dispozici na našem webu. A zase pokud budete někdo ještě chtít, mám tady loňské, kdo jste přišel později, loňské všechny přednášky. A zase potom bude celé na konci roku ze všech letošních. Takže a k dispozici to bude na webu. Já možná ještě udělám reklamu na toho Pavla Kováře, dneska se mě nezbavíte. Pan profesor Kovář, tehdy to byl docent, mě učil začátkem 90. let na Karlově univerzitě, byl geobotanik a upoutal tenkrát mě nebo i spolužáky takovým jistým přesahem schopností nejenom vytvořit vědeckou práci, ale on už tehdy vydal nějakou knížku rozhovoru a knížku zamyšlení nad přírodou. Ne, že by byl úplně humanitní vzdělanec, to ne, ale rozhodně ta snaha uvažovat o rostlinných společenstvích a přírodě a krajině z hlediska lidské kultury tam vždycky byla. A to trošku vidím jako svoji chybu, že jsem ho přestal sledovat poslední dobou, takže rád přijdu a podívám se. Musím dokonce říct, že on nás sám vyhledal, aniž já jsem to netušila, že to je rodák Ústecký a zastavil se tady a ptal jsem se, kde mu jim přednášku, sám to nabídnu, tak jsem byla ráda. Ještě v sobě. Rozumě, to je osobnost, to je známý jméno botanický kruz. No, tak se těším. Děkujeme a jdeme na stranu.